Právě se nacházíme před Fakultou managementu a ekonomiky. Jak vám bylo určitě známo, dne 2.12. se uskutečnilo rektorské volno. Z jakého důvodu? Že by si rektor vzal volno na svařák? To nevíme, ale domnívám se, že se to právě dozvíme. Dnes se koná ostatně jako každý rok rozsvícení vánočního stromečku Univerzity Tomáše Bati. Na akci nechyběl ani proslov rektora profesora inženýra Petra Sáhy. Právě mluvím s panem rektorem, profesorem, inženýrem Petrem Sáhou. Mohla bych se vás prosím vás zeptat na pár otázek. Jak se vůbec chcete vyjádřit k celkovému rozsvícení stromečku a k této akci? Tak já se k tomu vyjadřuji velmi pozitivně, je to jakýž historie školy, my jsme to začínali hned na začátku, první rok založení univerzity, koupili jsme nádhernou jedličku, která byla možná takhle veliká, a už z toho máme nádherný strom a ještě určitě poroste a každý rok je to pěkný. A ještě bych se vás chtěla zeptat, co byste popřál studentům Univerzity Tomáše Bati k Vánocům? Tak Vánocím přeju, ať si hlavně odpočinou, ale hlavně jim přeju po Vánocích, ať mají všechny zkoušky a potom, až budou končit, ať se ženou taky nádherné zaměstnání. Dobře, já děkuji. 3, 2, 1, 5! Rozsvícení vánočního stromečku bylo obohaceno o vystoupení dětí z Univerzitní mateřské školy Kvočna či instrumentální jazzové kapely Fresh. Co říkáte na rozsvícování stromečku a této akci? No, je moc pěkné, že sem přišlo tolik lidí. Jsme moc rádi, že ta událost má takovou účast a že se stromeček rozsvítil. A chtěla jsem se zeptat, často chodíte na takovéhle události? No, to je zcela výjimečná příležitost. Jednou ročně zavítám na univerzitu, potěším děti a jsem moc rád, že to je zrovna dnes. Můžu se vás zeptat, kolikátý ročník je to rozsvícování stromečku na této univerzitě? Ale děvenko, už od nepaměti. Tak já vám tady strašně moc děkuju a přeju vám pěkný zbytek dne. Nezlob. Tak v chladných dnech, jako jsou dnes, nesmí chybět to nejtradičtější zahřátí v podobě svařáku. I ten se zde rozdával zadarmo. Já bych se vás teda jenom chtěla zeptat, máte rádi svařák? Ochutnali jste tady svařák? Svařák jsme ještě neochutnali, ale určitě půjdeme a máme ho moc rádi. A co říkáte vy? Já určitě svařák ochutnám, protože ten patří k Vánocům. Dobrý večer, chtěla bych se vás zeptat, máte rád svařák? No jistě, že, ale jak to tak vidíte, tak ta řada je strašně dlouhá a ještě jsme se tam zatím nedostali, takže... A plánujete se vůbec k němu dostat? No určitě, ale myslím, že rychlejší bude zajít asi na náměstí, protože tady bychom asi stali, tak do kolika to dneska je ta akce, nevíte? No, to vážně nevím, ale záleží možná podle té řady. No právě, no. Takže všem doporučuji první zajít na náměstí a až pak sem. Doufám, že i vy jste si užili atmosféru rozsvícování stromečku a pro televizi Neon Klára Jenčíková.